Dobrý den, jmenuji se Lucie Halamová, jsem maminkou 2 úžasných dětí, které mi jsou inspirací při mém šití. Už od dětství jsem měla ráda ruční práce a šila nejen na své panenky, proto jsem se rozhodla vystudovat střední průmyslovou školu textilní v Liberci. Naplno jsem se ale začala šití věnovat až na mateřské dovolené se synem a pokračovalo to narozením dcerky. Také jsem měla tu možnost vést kroužek ručních prací na základní škole a občas pořádáme s kamarádkou kurzy šití v jednom mateřském centru. Prostřednictvím mých kurzů bych vás ráda naučila vytvořit si střih na jednoduché kalhoty, zástěrku pro malé kuchtíky nebo jednoduchou tašku na kočárek a mnohé další dovednosti. V dnešním kurzu bych vás ráda naučila jednoduché suvčilové kalhoty s nápletem v pase, jednoduchým prošitím falešných kapes, s nažehlovacím prvkem, zakončené lemovací gumičkou.